opening parts. První je takzvaný předzpěv, který se tancuje jenom na zpívaná slova. Takže když budeme zpívat, tak se děje ten pohyb. Pohyb je před a vzad, dívka. So the first part is foreplay, pre-song. Dívka jde pravou nohou vpřed. The girl. The girl goes to the right hand, by the right hand, right forward. So once again, the girl, right hand forward. So with one leg you just kick in the front and then you step. Change the way and go backwards. So man is going backwards and die.